Dobré ráno, Sigmy. Vítejte u mého nového videa z Doors. No a dneska se tady zahrajeme s Kubou Melounem. Asi normální dveře. Dveře, dobře. Custom seat dáme tam třeba 69. To zní mega dobře. Dáme to pro 35 lidí. OK, to zní ještě lépe. Kde byla hudbička? Co to je? No jo, set. Trolit? Cože? To byl velmi strašidelný zvuk. No, hraj, já to nejsem. Jo, ty to nejsi vůbec. Však tebe přelora. A jak to, že žiješ? No, já jsem se chovával. Jo, se choval. Já jsem si musel to, moje rybička se topila, já jsem na chvíli dojít. Doslova, proč jsi nagivoval Speedku? Nenagivoval, já jsem... Ne, jak mě to je napadlo. Já chodím normálně v kokej. Jo? Ajajaj! Kde jsi? Někde jsem. Rush? To je, ale jak mám udělat cíka? Snad. Co se děje? Ty nespám. Já ti nedávám glitche. Co to je? Hele, asi jsme rozbili hru. Tam nejde vstoupit! Já vám to já tě můžu dělat admina. Dejme admina, prosím. Tady máš admina. Ty kut! Ty... holko. Jo. Slyšela jsem dobře. Ne, neslyšela nic. 7. Jít, já nevidím, jak ty slíček. Super seklo. Co to je? A wizard.